Vážení spoluobčané, zítra ve sněmovně uvidíte komedii. Pěti koalice, která za dva a půl roku ukázala jen jak je neschopná, že jediné jejich výsledky jsou drahota a zhoršování životní úrovně a jediné, co mají společného, je antibabiš. Tak zítra zablokují sněmovnu a budou vám vyprávět, jaké je babi zlo a bezpečnostní riziko. A tak místo drahoty, drahých energií, bydlení pro mladé, nebo praní peněz ve fialové kampeličce a rozkrádání peněz do Zimetru organizovaným vločinem stan, budeme řešit můj soukromý mail, který jsem omylem poslal nějakému aktivistovi, který s ním hned běžel do médií. No a provládní novináři hned začali psát, že mám nějaké složky a hledám kompro. Takže jednou provždy. Nesmysl a účelová lež. Žádné kompro jsem nescháněl, žádné složky nemám a to ani teď, ani nikdy v minulosti. To fakt není můj styl. Já hledám vždy fakta a jen z veřejných zdrojů. A to jsem chtěl i od mých kolegů, zadal jsem jim to, co jim zadávám před každým mým vystoupením, aby mi udělali rešerši z novinových článků. Lipavský totiž u Moravce brutálně lhal, označil mě za bezpečnostní riziko a dělá ze mě v podstatě proruského švába, protože mluvím o míru, chci mír a mluvím o něm stále. Taky jsem se logicky zeptal, jestli má děti, abych se ho mohl ve sněmovně zeptat, Jestli by je taky poslal do války, když o ničem jiném nemluví, to fakt není kompro ani žádná složka. To, co kolegové dělají, je normálně rešerše, jako to dělají všichni. Třeba piráti, ti to mají fakt propracovaný. Na internetu jde najít, jak důkladně proklepli v roce 2017 celou naši vládu, každého člena, včetně rodinného stavu a děti. Dělali to taky rešerši. Kompro je to, co přinesl Vondra do partie, ten falešný dopis v ruštině, na základě kterého obvinil organizátora demonstrací zemědělců z kolaborace s Ruskem. To je kompro. Nebo Kubiceho zpráva byla kompro. Budu vám říkat, že jsem bezpečnostní hrozba, protože se bavím s Viktorem Orbánem a Robertem Ficem? Ano, bavím se s nimi stejně jako s jinými politiky z našeho regionu, Protože byli zvoleni ve svobodných demokratických volbách, mají legitimní vládu a je důležité udržovat s okolními zeměmi vztahy a mluvit s jejich lídry, i když se na všem neschodujeme. Vláda Petra Fiali a celá jejich slavná pěti koalice jsou navíc absolutní zbabělci. Myslíte, že nás nechají vystoupit? Tak naschvál. Já se vsadím, že ne že na nás přijde řada až někdy večer, aby to nemohli odvysílat televize. Ale třeba se pletu.